Nejdůležitější ze čtvrtého kongresu AIDCNT v roce 1936 1. května ve španělské Zaragoze. Národní konfederace práce se držela Mezinárodní asociace pracovníků. Stavební koncepce revoluce. Za prvé poskytněte každému člověku to, co jeho potřeby vyžadují, aniž by měl ve svém uspokojení jiná omezení než ta, která jsou dána možnostmi ekonomiky. Za druhé požadujte od každého člověka maximální přínos jeho. Úsilí podle potřeb společnosti s přihlédnutím k fyzickým a morálním podmínkám každého jednotlivce. Organizace nové společnosti po revoluční události. První opatření revoluce. Za zrušené jsou prohlášeny, soukromé vlastnictví, stát, zásada autority a následně třídy, které rozdělují vykořišťovatele a vykořišťované, utlačovaní a utlačovatelé. Jakmile bude bohatství socializováno, organizace volných producentů budou mít na starosti přímou zprávu výroby a spotřeby. Jakmile bude v každé lokalitě založena anarchistická komuna, uvedeme do pohybu nový sociální mechanismus. Producenti každé pobočky nebo obchodu, scházející se ve svých odborech a na pracovišti, budou svobodně určovat způsob, jakým bude organizována. Frejcomu mu nezabaví to, co dříve drželo buržo Azie, jako jídlo, oblečení, suroviny, pracovní nástroje a tak dále. Tyto pracovní nástroje a suroviny musí být dány k dispozici výrobcům, aby je mohli zpravovat přímo ve prospěch komunity. V první řadě se komuny postarají o maximální pohodlí všech obyvatel každé lokality, zajištění péče o nemocné a vzdělávání dětí. Všichni lidé budou připraveni plnit dobrovolnou povinnost, která se stane skutečným právem, když lidská bytost bude svobodně pracovat, aby poskytla svou pomoc komunitě ve vztahu k jejich silám a schopnostem, a komuna splní povinnost uspokojit jejich potřeby. Samozřejmě je nutné od nynějška vytvořit myšlenku, že počátky revoluce nebudou snadné a že bude nutné, aby každý člověk vyvinul maximální úsilí a spotřeboval jen to, co možnosti výroby umožňují. Každé konstruktivní období vyžaduje oběť a individuální a kolektivní. Přijetí, a nikoli vytváření obtíží pro obnovu společnosti, kterou budeme všichni provádět po vzájemné dohodě. Organizační plán výrobců. Plán hospodářské organizace bez ohledu na projevy, které má národní produkce se přizpůsobí nejpřísnějším zásadám sociální ekonomiky, které spravují přímo producenti prostřednictvím svých různých výrobních orgánů, jmenovaných na valných hromadách různých organizací a jimi kontrolovaní. Jako základna, na pracovišti, v Unii, v komuně, ve všech regulačních orgánech nové společnosti, producent a jednotlivec jako buňka, jako základní kámen všech sociálních ekonomických a morálních výtvorů. Jako orgán pro vztahy v rámci komuny a na pracovišti, rada dílen a továren souhlasí s ostatními pracovními centry. Statutární a produkční rady jakožto orgán pro vztahy mezi svazy, združení producentů, které se budou i nadále združovat, aby vytvořily síť stálých a úzkých vztahů mezi všemi producenty Pyrenejské konfederace. V oboru jako základna je producent v komuně, který by měl prospěch ze všech přírodních zdrojů politického a geografického vymezení. Rada pro pěstování plodin, jakožto orgán pro vztahy, který bude zahrnovat technické prvky a pracovníky, kteří jsou členy Združení zemědělských výrobců, bude mít na starosti vedení intenzifikace výroby a bude pro ně poukazovat na nejvhodnější pozemky podle jejich chemického složení. Tyto rady pro pěstování vytvoří stejnou síť vztahů jako rady pro dílny, továrny a výrobu a statistiku, které doplní svobodnou federaci, kterou obec představuje jako politické vymezení a geografické rozdělení. Asociace průmyslových výrobců i združení zemědělských výrobců budou federovat na národní úrovni, pokud je to pouze v zemi která provedla své sociální transformace, pokud ji do tohoto dilematu přivedl stejný pracovní proces, ke kterému jsou vzděláváni, považují to za vhodné pro nejplodnější rozvoj ekonomiky, a identicky budou ve stejném smyslu federovány i služby, jejich charakteristika k tomu obvykle. Přispívá usnadňováním logických a nezbytných vztahů mezi všemi anarchistickými obcemi. Odhadujeme, že v průběhu času bude nová společnost schopná poskytnout každé komunitě všechny zemědělské a průmyslové prvky nezbytné pro její autonomii v souladu s biologickým principem, který říká, že osoba je svobodnější, v tomto případě komuna, která nejméně potřebuje ostatní. Anarchist komunikuje a jejich provoz. Jednotlivec, obec a federace. Zpráva bude mít naprosto společný charakter. Základem této zprávy tedy bude komuna. Tato komuna budou autonomní a budou federována regionálně a národně pro realizaci cílů obecné povahy. Právo na autonomii nevylučuje povinnost dodržovat dohody o kolektivní koexistenci, které nezdílí jednoduchá hodnocení a které jsou v podstatě přejímány. Komunita spotřebitelů. Bez dobrovolného omezení se tedy zaváže dodržovat pravidla obecné povahy, která byla po volné diskusi, Odsouhlasy na většinou. Na druhé straně ta společenství, která, odolná vůči industrializaci, souhlasí s jinými druhy soužití, jako jsou naturisté a striptérky a další, budou mít právo na autonomní zprávu, otrženou od obecných závazků. Protože tyto nahé naturistické komunity nebo jakákoliv jiná třída komun nebude schopna uspokojit všechny své potřeby, Ať už jsou jakoli omezené, budou jejich delegáti na kongresech Iberské konfederace anarchistických autonomních obcí moci uzavírat ekonomické dohody s ostatními zemědělskými a průmyslovými obcemi. Na závěr navrhujeme vytvoření komunity jako obecné a administrativní sociální koordinační jednotky. Komuna bude autonomní a bude konfederována. Se zbytkem komun. Komunity budou federovat regionálně a regionálně. Přičemž si své geografické limity stanoví podle libosti, kdykoliv je vhodné spojit malá města, vesnice a místa v jediné komuně. Soubor těchto komun bude představovat Iberskou konfederaci anarchistických autonomních obcí. Pro distribuční funkci výroby a pro lepší péči o komunity mohou být vytvořena doplňující orgány. Jejichž cílem je dosáhnout tohoto cíle. Například Konfederační rada pro výrobu a distribuci s přímým zastoupením Národních federací výroby a každoročního kongresu komun. Poslání a vnitřní funkce společenství. Komuna se musí postarat o to, co jednotlivce zajímá. Bude se muset postarat o všechny práce, organizace, uspořádání a zkrášlení populace, ubytování jeho obyvatel, předmětů a produktů, které vám do služby poskytly odbory nebo asociace producentů. Bude se také zabývat hygienou, statistikami komunity a kolektivními potřebami, výukou, zdravotnickými zařízeními a ochranou a zlepšováním zdravotnických zařízení místní média. Bude organizovat vztahy s ostatními obcemi a bude se starat o stimulaci všech uměleckých a kulturních aktivit. Pro řádné plnění této mise bude jmenována Rada Společenství, do které Budou přidáni zástupci rad pro pěstování, zdraví, kulturu, distribuci a produkci a statistiku. Postup při volbě komunálních rad bude stanoven podle systému, ve kterém stanoví rozdíly, které doporučuje hustota obyvatelstva, s přihlédnutím k tomu, že politická decentralizace metropolí, které s nimi tvoří Federace obcí, bude nějakou dobu trvat. Všechny tyto pozice nebudou mít žádnou výkonou ani. Byrokratickou povahu. Kromě těch, kteří vykonávají technické nebo jednoduše statistické funkce, budou ostatní plnit také své poslání jako producenti, kteří se budou na konci pracovního dne scházet, aby prodiskutovali podrobné otázky, které nepotřebují souhlas komunálních schromáždění. Schromáždění se budou konat tolikrát, kolik vyžadují zájmy komuny, na žádost členů komunální rady nebo svůle obyvatel každého z nich, vztahy a výměna výrobků. Jak jsme již řekli, naše organizace má federalistickou povahu a zajišťuje svobodu jednotlivce ve skupině a komuně, svobodu komun v rámci federací a svobodu jednotlivců v rámci konfederací. Přejdeme tedy od jednotlivce ke komunitě a zajistíme její práva na zachování principů nehmotné svobody. Obyvatelé komuny budou mezi sebou diskutovat o svých vnitřních problémech, Výrobě, spotřebě, výuce, hygieně a všem, co je nezbytné pro jejich morální a ekonomický rozvoj. V případě problémů, které se týkají celého regionu nebo provincie, musí federace jednat a na zasedáních a zhromážděních, která pořádají, budou zastoupeny všechny obce, jejichž delegáti budou přispívat stanovisky, které v nich byly dříve schváleny. Pokud například mají stavět. Silnice propojovat města v regionu nebo otázky dopravy a výměny produktů mezi zemědělskými a průmyslovými regiony, je přirozené, že všechna společenství zveřejňují svá kritéria, protože také musí poskytovat svou pomoc. V záležitostech regionálního charakteru bude regionální federace provádět dohody a ty budou představovat svrchovanou vůli všech obyvatel regionu. Začalo to u jednotlivce, poté. Přešlo na komunu, otud na federaci a nakonec na konfederaci. Stejným způsobem přijdeme k diskusi o všech národních problémech, protože naše organizace se budou navzájem doplňovat. Národní organizace bude regulovat mezinárodní vztahy, přičemž bude v přímém kontaktu s proletariátem jiných zemí prostřednictvím jejich příslušných organizací, propojených podobně jako my s Mezinárodní asociací pracujících. Pokud jde o výměnu produktů z comune do mu ne, komunální rady navážou vztah s regionálními federacemi obcí a s Konfederální radou pro výrobu a distribuci, tvrdí, co potřebují, a nabídnou, co zbylo. Tento problém je vyřešen a zjednodušen prostřednictvím sítě vztahů navázaných mezi obcemi a radami pro produkci a statistiku, kterou tvoří Národní federace producentů, pokud jde o jejich společný aspekt. Budou postačovat dopisy od výrobce, které vydají rady dílen a továren, což jim dává právo získat to, co je nezbytné k pokrytí všech jejich potřeb. Dopis výrobce představuje začátek znamení změny, která bude podléhat těmto dvěma regulačním prvkům. Za prvé, že je nepřenosný. Za druhé, aby byl přijat postup, kterým je v dopise hodnota práce zaznamenána v jednotkách pracovního. Dne a tato hodnota má pro pořízení produktů platnost. Maximálně jeden rok. Prvkům pasivního obyvatelstva komunální rady poskytnou konzumní dopisy. Samozřejmě nemůžeme nastavit absolutní standard. Je třeba respektovat autonomii obcí, které, pokud to považují za vhodné, mohou zavést jiný vnitřní výměný systém za předpokladu, že tyto nové systémy nemohou v žádném případě poškodit zájmy jiných komun. Povinnosti individuálního kolektivity a koncepce. Distributivní spravedlnosti. Anarchismus je neslučitelný s jakýmkoliv systémem náprav, což je skutečnost, která implikuje zánik současného nápravného soudního systému, a tedy i trestních nástrojů, vězení, věznice a TD. Tento dokument pojímá, že sociální determinismus je hlavní příčinou tzv. zločinů za současného stavu věcí. A proto, jakmile příčiny zločinu zmizí, ve většině případů přestane existovat. Zvažujeme tedy, za prvé, že lidské bytosti nejsou od přírody špatné a že zločin je logickým důsledkem stavu sociální nespravedlnosti, ve které žijeme. Za druhé, tyto příčiny musí zmizet tím, že budou uspokojeny jejich potřeby a také bude poskytnut prostor pro racionální a humánní vzdělávání. Z tohoto důvodu chápeme, že když jednotlivec neplní své povinnosti, a to jak v morálním pořádku, tak ve svých funkcích jako producent, budou to populární schromáždění, která s harmonickým smyslem poskytnou spravedlivé řešení případu. Anarchismus proto založí svoji nápravnou akci na medicínu a pedagogiku, jedinou prevenci, na kterou moderní věda uznává takové právo. Když se jedinec, oběť patologických jevů, pokouší proti harmonii, která musí mezi lidmi panovat, pedagogická terapie se postará o vyléčení jeho nerovnováhy a stimuluje v něm etický pocit sociální odpovědnosti, který mu nezdravé dědictví přirozeně upíralo. Náboženská otázka. Náboženství, čistě subjektivní projev lidské bytosti, bude uznáno, jakmile zůstane odsunuto do svatostánku individuálního svědomí. Ale v žádném případě jej nelze považovat za formu veřejné okázalosti nebo morálního či intelektuálního nátlaku. Jednotlivci budou mít svobodu pojímat tolik morálních představ, kolik uznají za vhodné, přičemž všechny obřady zmizí. Obrana revoluce. Připouštíme, že je třeba bránit výboje uskutečněné revolucí. Jejich kapitalismus pravděpodobně nerezignuje na to, že je zbaven majetku zájmů které v průběhu času získala. Proto dokud sociální revoluce nevyhraje na mezinárodní úrovni, budou přijata nezbytná opatření k obraně nového režimu, buď před nebezpečím zahraniční kapitalistické invaze zmíněného výše, nebo k zamezení kontrarevoluce ve vnitrozemí země. Stálá armáda představuje největší nebezpečí revoluce, protože pod jejím vlivem by byla vytvořena diktatura, která by je smrtelně zasáhla. Ve chvílích boje, kdy se státní síly, zcela nebo z části, připojí k lidu, tyto organizované síly poskytnou svou pomoc v ulicích k porážce buržoazie. Když to zvládnete, svou práci dokončíte. Ozbrojení lidé budou největší zárukou proti jakémukoli pokusu obnovit režim zničený úsilím zevnitř nebo ze zahraničí. Existují tisíce dělníků, kteří prošli kasárnami a znají moderní vojenskou techniku že každá komuna má své výzbrojní a obrané prvky, protože dokud nebude revoluce definitivně konsolidována, nebudou tyto zničeny, aby se z nich staly pracovní nástroje. Doporučujeme zachování letadel, tanků, obrněných nákladních vozidel, kulometů a protiletadlových děl, protože ve vzduchu spočívá skutečné nebezpečí invaze zahraničních kapitalistů. Pokud tato chvíle nastane, město se rychle zmobilizuje, aby čelilo nepříteli, a vrátí producenty na pracoviště, jakmile splní své obrané poslání. V této obecné mobilizaci budou chápány všechny osoby obou pohlaví, které jsou způsobilé k boji a které se na něj připravují provedením více misí požadovaných v boji. Konfederační obrané kádry, rozšířené do výrobních center, budou nejcennějšími pomocníky ke konsolidaci výbojů revoluce a vycvičení jejich složek pro boje, které při její obraně musíme udržovat na velkých úrovních. Proto prohlašujeme, za prvé, odzbrojení kapitalismu znamená dodání zbraní komunám, které budou mít na starosti jejich ochranu a které se na národní úrovni postarají o efektivní organizaci obraných prostředků. Za druhé, v mezinárodním rámci budeme muset intenzivně propagovat proletariát všech zemí, aby vznesli svůj energický protest a vyhlásili hnutí solidarity tváří v tvář jakémukoliv pokusu o invazi ze strany jejich příslušných vlád. Naše Pirenejská konfederace anarchistických autonomních obcí zároveň morálně i materiálně pomůže všem vykořišťovaným lidem ve světě navždy se osvobodit od monstrózního.